Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz, kde jsme pro vás dneska vytvořili nový článek s názvem Jak uniknout z pasti jídel, které jsou sladké a tučné. Víte, mnoho lidí se snaží nějakým způsobem zhubnout, ale na většinou z nich vítězí neodolatelná chuť na sladké a tučné. Pokušení v podobě sladkých a tučných jídel na nás totiž denně číhá. Často podlehneme a děláme si představit, že už se to nebude opakovat, že už sladké nebo tučné nevezmeme do pusy. Ale jak na to? Řeknout se sladké chuti, to je to nejsložitější, co vůbec můžeme zažít. Sladká chuť je totiž první chuť, kterou člověk zakusí jako první v životě, protože mateřské mléko je sladké. A to znamená, každá sladká chuť je od počátku života spojena s pocitem jistoty, bezpečí a ochrany. A to je to, co většina lidí od svého života očekává nebo čeká. No a tyto příjemné vzpomínky na sladké si člověk nese do života a podvědomě spojuje s o němi příjemnými pocity, které zakusil jako kojenec při pití mateřského mléka. To znamená, zbavit se nebo uniknout pasti jídel, které jsou sladké a tučné, to nemusí být zrovna jednoduché. A v dnešním článku, který napsala Evžena Janovská, se dozvíte, jak to udělat, aby vás přešla chuť na sladké. Pokud vás to zajímá, pokud je to vaše téma, pak klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.